Takže zdravím všichni, já jsem mohu a vítám vás u dalšího vrýka a tentokrát to máme první sneak peek na další, nebo na aktualizaci v uh, Clash Royale. Tak, dnešní sneak peek se teda týká uh, sledování, živého sledování uh, bojů v klanu, friendly battle a potom nový TV Royale. Takže e, začneme teda těma, e, tím živým sledováním. Takže vlastně vy, když budete teď v nějakém teda klanu, chcete si dát bitvu, tak pošlete takovou tu e, žádost nebo žádost, takovou tu nabídku vo Friendly Battle. A vlastně jakmile vám to někdo přijme, tak třeba řekněme ten třetí hráč uvidí, odpočítává, někdy bitva začíná a bude tam mít tlačítko Spectate, jakože to může začít sledovat. No a zároveň tam i v bitvě, i před bitvou, i vlastně v tom chatu se uvidí, kolik lidí to zrovna sleduje. Takže si myslím, že je úplně super věcička. Potom tady máme uh, v bitvě, teda se uvidí otazníčky, dokud se neodhalí vlastně celý deck uh, těch hráčů, protože kdyby si někdo s někým volal nebo takhle, tak by to mohl prozradit prostě tomu Nepříteli. Takže zase super by vyřešený. Jak vidíte, tak jakmile se vždycky pošle nějaká karta, tak se to i těm, co sledujou, vlastně odhalí, co mají. Aby vlastně mohli... Aby, protože pak už to vlastně poznají i ty hráči, že jo? Protože si můžou pamatovat, co má ten protihráč. Takže další super věcička. A řekl bych, že takhle je to úplně i fér. Takže super. Potom tu je teda uh, trošku jiný vzhled. frizu, který se hodí... No a nějaký možná menší grafický úpravy, každopádně tohle to jsou takové už fakt jakože menší věci. No a potom je tu teda TV Royal, která uh, se bude dělit teďka na arény, že vy si budete moct pouštět vlastně replaye ze svojí arény, můžete si to samozřejmě přepínat a bude jenom na vás, na kterou arénu, ze které arény budete chtít sledovat replaye, můžete si že jo, používat ty jejich deky, které fungují a takhle. Takže si myslím, že je dost zajímavý, pokud se nějaký hráč z arény 8 bude dívat na, rep na replaye z arény 1 nebo z arény 2, což bude opravdu hodně zajímavý. No a tohle je opravdu kratulinký sneak peek. Uh, to je teda z něho všechno, doufám, že se vám tady ten sneak peek líbil, pokud ano, nezapomeňte ho ohodnotit lajkem. Já se na vás teda těším zase u další videjka, předpokládám, že to bude sneak peek, mějte se krásně a čus.